Nazdar! Tak, dámy a pánové, dneska jsme se vydali kam, Adelko? Já nevím. Do Polska zase. Do Polska. Adelka je celá mokrá, protože jsme před chviličkou opustili, nebo teď opouštíme Těšínský zámek. Polský Těšín teda. A my máme pro vás krásné záběry, viď? Jo. Tak jdem na to. Srdečně vás vítáme, Aťa Paťa, už to zase lítáme. Od rána do noci, už nám není pomoci. Loving you, and I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. Adelko, co jsi to koupila? Zmrzlinku tuhle. Zmrzlinku jahodovej. A chutná to jak, Adelko? Trošku sladce, ale je to dobré. Je to dobré a chutná to jak jahodová žvíkačka, viď? Jo. Tak jo, tak jdem. Těšín je město v jižním Polsku v okrese Těšín s 35 401 obyvateli a je to metropole Těšínského Slezska. Tak, česká strana, polská strana. My jsme na té polské straně, polský Těšín. Tady krásná věž. Tady tohle to všechno je český Těšín. Po první světové válce bylo s celým Těšínskem rozděleno mezi nově vzniklé státy Československo a Polsko, které si na ně oba dělali nárok. Československá část byla pojmenována Český Těšín, a to samozřejmě i přesto, že se zvažoval název Československý Těšín. Kdežto polská historická část si ponechávala původní jméno v polském znění Těšín. V české literatuře se někdy používá pro toto město sousloví Polský Těšín, čím se odlišuje od nerozděleného města Těšína před rokem 1920. Těšín je jedním z nejstarších měst Slezska. Podle legendy založili roku 810 bratři Bolek, Lešek a Těšek, synové knížete Leška, na místě svého šťastného setkání u pramene, později nazvaného Studna tří bratří. Ve skutečnosti však zakladatelem města bylo hradiště na zámeckém vrchu, kde lze nalézt počátky osídlení v 6. až 5. století před naším letopočtem a Slované hradiště Podobora v dnešní chotě Buzi, zvané také Starý Těšín. Po zničení Starého Těšína velkomoravskými vojsky na konci 9. století vybudovali Slované obrané hradiště na zámeckém vrchu. Jeho význam postupem času rostl a spolu se Starým Těšínem se stalo administrativním, náboženským a hospodářským centrem velké části Slezska. V 11. století zde byla vybudována románská rotunda, která se dochovala dodnes. Tak, nacházíme se na věži. Ahoj, Adelko. Ahoj. Nacházíme se na věži, na Těšínské. Musím říct, že teda výhled úplně nádherný tady. Tamhle jsme byli, jak je ta věžička, tam je radnice a je tam takový, jako řekněme, hlavní náměstí. A tohle už je prosím vás český Těšín. Česká strana, vlastně takhle jde řeka, jo, jak je ten most, tak takhle vlastně jde řeka, tady takhle pod náma, takhle jde řeka. Všechno, co je doprava od řeky, je český, všechno, co je od leva, od řeky doleva, tak je polský. Jo, jsou tady klasický paneláčky, ale i malý domky, tamhle taky nějaký pěkný sídlišťátko, tady ta historická část polského Těšína, tady bych řekl, že je historická část českého Těšína a vzadu zase vidíte paneláčky, tady taky. Takže tak, a tady jsou Beskydy. A tady takhle javorový vrch, tak si to můžete všechno najít a tím pádem vlastně přesně takhle tímhletím směrem je Třinec. Je kousek, co by kamenem dohodil odsaď. No, já tady mám dvě děti sebou, Adelku a Patrika.
Tak už tě jí dolů, tak půjdem dolů pomalu, ale jistě. Ještě vám to ukážu tady z druhé strany. Tady jsou ty panáčky. Tamhle hlavní tah na Polsko. Jo? Tak a tady má to českou stranu. Tak jdeme dolů. Tak, tady máme dovolený čas. Tak jdem. Tak Adelko, co jsme to koupili? Já nevím. Bonbonky? Bonbonky. Když už jdete do Polska, musíte si koupit krůvky. To jsou takové smetanové bonbony, nebo jak to říct. Prostě výborný. Mňam, mňam. Po rozdělení Opolsko-Ratiborského knížectví v roce 1282 a následném rozdělení Ratiborského knížectví v roce 1290 se Těšín stal hlavním městem Těšínsko-Osvětimského knížectví. Jehož prvním knížetem se stal Měšek, zakladatel rodové linie těšínských Piastovců. Jako hlavní město Těšín dále získával na významu a rozvíjel se. Největší rozvoj město zaznamenalo v období vlády knížete Přemysla I., který v roce 1374 udělal Těšínu nová městská práva vratislavského typu a na místě dřevěného kostela nechal vystavět zděný kostel. V té době byla také zřízena funkce purkmistra města, první známý byl Mikolaj Giseler a založena městská rada. Radnice byla postavena na vytvořeném náměstí dnešní Starý Targ. Pravděpodobně již v tomto období fungoval městský špitál, tehdejší Těšín byl jedním z nejvýznamnějších a největších měst Slezska. No a závěrem bychom určitě dodali svými slovy, že město Polský Těšín byl určitě velmi dobrý nápad navštívit. Piastovská věž určitě za těch pár zlotých stojí, protože tak krásný rozhled na celé Těšínsko určitě z jiného místa mít nebudete. A určitě doporučuji Starý Targ, jakožto náměstí, kde je spousta kaváren, cukráren a příjemných míst pro to, abyste si zde udělali příjemné odpoledne. Tak. Tak. Máme to za sebou, viď, Adelko? Za sebou máme polskou vlajku a když uděláme takovéhle kouzlo, tak tady přejdeme řeku. Jo, ale. Tak hádejte, jako budeme mít vlajku za sebou. Tam teda, jaká je to vlajka, Adelko, tady nahoře? Tady nahoře. Naše vlajka česká, tak už jsme tady na našich hranicích. Tak, Adelko, a co skážem divákům? Že jim moc děkujeme, že koukají. Jo. A co myslíš, budou se koukat i příště? Jo, asi jo. Tak jo, tak se mějte hezky a u dalšího výletu. Ahoj! Jo, ahoj! Ahoj!